Takže první video se docela vydařilo, tak počneme udělat druhý, že? Uděláme z toho teda epizodu, jestli tady to video, tak mi se nahoru. Bude zábava, pokud se vůbec joinu, jo, dobrý. Bude mít zábavu trošku. Trvá, bože. No, jestli, jakmile, ale beta, jsem v komentářích jsem našel, že mám peža zahrát betu, tak zahrajem betu, až budu mluvit. Co to? What the dog doing? Ticho, bety, já ty staré. What the dog doing? Good luck, fun, chci být ledek. No, tady to sunbarny. A, super, no, takže dečko. Čekám. Já mám hroplý mikrofon, to by bylo docela blbý. Jsem jenom scientista. Hele, ty hoď ten medky, nebo ti dám genitor. Já mám letní poměr. Tady ty jo. Je tak děláš si srandu. Kdo chce genitor kupovat? Já, když mi dáš, tak... Good luck tomu, kdo to vzal. Děkuju. Jedna po jedný, jedna po jedný. No fajn, jo. Fajn. No máš tam fajn, takže budeš mít scientistku, pak dáš jedna a jedna. Yeah. A nebo bys mohl udělat to, že upgradeš ještě jednou tu scientistku a můžem utéct. What the dog doing? Je to soundbar. Co posra? What the dog doing? Ježiš, nevíš mi tě to pro boha. Všichni jsou tady kromě toho scientisty. Počkej, je to na fajn. Jo, jsme štěstí, no. Otevř to, otevř to, otevř to, otevř to, otevř to. Otevř to, otevř. Otevř, prosím, otevř mi to. Otevř mi ty dveře. Dělej, než tu bude Larry. Ovečko, ovečko. Dělej, dělej, no, já tam. Otevř mi ty dveře, otevř mi ty dveře, dělej. Kamu, je tu. Utíkejte, utíkejte, jdeme, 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 jdeme. Dobré, let's go. Let's fucking go. Let's not fucking go. Let's fucking run. Mrtko, mrtko, mrtko. Bude. Máš kartu? Yes, O5. Tam bude gana. Ještě na ganu, já bych byl co vypadl, tak je... Okay. So, kolik bylo hráčů na začátku kola? 13. No tak to jsou dvě SCPčka. No mal. To byly lagy. Vezmu jeden adrenalin a jdeme. Speedrun time. Já. Byl lag nebo se to laguje na mě? Jenom tobě. Já. Mám very good internet. Ano. Však 900 ping, pohoda. Já mám 15. Já 9. Myslím, že bez... Myslím, že už dog odešel. A myslím si, že je určitě počítač a dogy. Ale Larry. Larry podle mě nebude. To je jenom tam ten týpek ušel přes soundpad. Aha, já jsem se lekl úplně. Já. Tu jsme ještě našli. Danger. Light containment zone. Overall decontamination in T-. Já bych byl potichu. Já bych byl potichu. Je tam do
se baka, že se tam nic nespawnilo. Kam je tam dogo, je tam dogo, běž, běž, běž. Běžte, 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 běžte. No tak nic. No tak nic, no tak nic, zabil nějaký hlupák. Ty pro. Proč bych to dělal? Já nevím. Proč mě zabil? Proč chce? A je vlastně, on se nechcípne sám, takže nemá žádnou šanci utéct. Ne, protože reálně všichni jsou v lightu. Počkej, oni jsou dva pse, aha. Kamo, oni to nestihnou. Do prdele stejně! Nestihnou, no. Ani Dogo, ani ten. Ještě chaos se spavnou. Dobrý. Pejsek to ve... Tyve, on mě prostě pro nás. Pejsek je hodnej. Jdeme. Jdeme tudy. GG. Zaslouží si to holka, nebo ať někdy to byl půjš jako dostřílené. Ale dečka. Ty bláho. Všímavý ho. Jdete? Nebo? Yeah. What the dog doing? Yeah. Já mám pořád do soundboardu. Karma, karma, karma. Taková velká karma. Hej, otevřeme Dogovi. What the dog doing? Kde je Dogo? Musím najít Doga. What the dog doing? Aha, tam už někdo je. Počkej, jde se správně? Ne, jdeme špatně. Hej, jdeme špatně. Se neřídím... Jde špatně, neřídíme se podle kamer. Do you know that way? What the dog doing? Kamo, Dogové, nechte nás. My jsme nic neudělali. Ale my jsme nic neudělali. Hey, what the dog doing? What the dog doing? Co děláte? Let's go. Tak je takový fun. What the dog doing? Ježiši, dobrá hra, no? To byla rychlá hra taky. Kolik minut? Já už nevím. What the dog doing? Vždycky s ním jako vyčka, kámo, nebo něco. Vyčka, kámo. What the dog doing? It's only game. Kámo, to není voice spam, to je nic jiného. What the dog doing? To je dobrý mým. Čau. Voice spam, kámo, já voice spamuji. What the dog doing? On má gunu a já mu nevěřím. Já tomu týpkovi nevěřím, já utíkám. Já nevěřím, oni ale
Já nevěřím vědcům, pokud mají gunu. Byl jsi do 914, já jsem najít kartu. What the doubling? Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur. What the doubling? Tady bude exit. Ne, tady je bicium, kanáz. Ne, karta, já nevidím. O, to je jedno. O. Hej, kámo. Ha? Hej, kámo, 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 kokej, kokej. Teď je 0.35 bugnutá, zkus jí zjít. Vidíš? Je bugnutá. A, to... Aha, tak to není 0.35. Tak to není 0.35, to je něco horšího. Ani už nevím ani, co to je. Oh yes. I'm invincible. Oh fuck. Ahoj, Larry. Pomoc, pomoc, otevře, otevře, otevře. Proč utíká před ledem? Já jsem nesmrtelnej! Ovečka zase, jako vždy. Ovečka. Tak možná nesmrtelnej nejsem! Či ovečka jede za 45? 0.35, no je. Šajrumka, ale rychle. Je 45, jo, to neznám. Ne, prosím, ne! Já znám jenom 0.35. Ne, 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 ne. Ale možná chcípne. Jsem healovací 0.35, nech mě. Jsem healovací 0.35, proč jde po mě každej? To mě nikdo nemá rád? Se nedivě ovečce. Se vidím, že ho nikdo nemá rád. D-boys, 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 jdeme utíct. Yes, jdeme. Ale jsem bylo přesvědět. Ale... Už mám pomoct. Maybe. Jo, jenomže já jsem zničil nic, byl in... Čau, Dogo, nech je, prosím. Nech tam toho, prosím. Prosím, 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 prosím. Jsem na 35, ty vole. Nech je, boss. Co, je moc hodnej. OK, je hodnej. Ok? Je hodnej, nemusíš se bát. Frontend Dogo, pok. Ty si myslíš, že není hodnej? Oh well, Dogo se žeruje tady. Ne. Někdo zavolal, kurva. Čau. Kejdem. Já nepůjdu Minecraft. Jsem tam ještě jeden medkit. Co? Já tě krafuju. Já mám, ale Orange, ty máš ban, ty nemůžeš jít Minecraft. Oh, yes, jo, aha, ok. Tak budem protestovat, že mu dá unban. A já teď nemůžu. A to jak počítáš? Já si sem jdu, někdo zavolá přijít, když natáčím video, super. Jdeme za 0.35. Oh, wow. Akorát a to jak? To si vypočítal, že vypočítáš si, tam kde se spawneš, tak před tebou je chodba a vypočítáš si 1, 2, 3, 4 a tou čtvrtou chodbou tou projdeš. A je to, co? A je to vrátaně, a ty, takže spawneš se před chodbou, co? Před tebou napočítáš jako jedna, či? Ne, ne, co? Prostě máš chodbu a prostě ji přeskočíš, jakože 1, 2, 3, 4. Čiže jako kdyby 5 chodí, ale 5 chodí, je vrátaně. No, špatně to chápeš. Prostě an... O, už to moc no, prostě 4 chodby, no. Ne. No, je to prostě. Spawnej se a napočítáš 1, 2, 3, 4 a tou čtvrtou jdeš. To je jednoduchý. Na pesu, co? Ty jsi dal 3, myslím. Já jsem uplet. Dobrý MTF, tak to jsou mrtví výborové. Na mě ta ovečka, no. Beru mu, proto se nebudu. Ale to třetí jsem špatně vypočítal, protože tam se bylo točit. Trochu. Yes, yes. Co? Otoč na to dečko. No, přesně. Co? Zatkněme ji, zatkněme. OK. Dám je. Dám je.
Teda nic není. Mám hodinu granát, koukej na to. Koukej, tam někdo hodí granát, ulky. Sakra, oni nečekali na mě, a chtěl umřít taky. Možná tam nikdo nehodí granát, nebudu mít chvíli, kdo kurva ví. Nevím, už si to říkám pozdě, ale ty tečka nezabíjet, protože jsem dojetel. Ježiši, to jsou idioti, more! To jsou idioti, oni se zabili! To jsou idioti! To jsou idioti! To jsou idioti! To jsou idioti, pojď sem! Oni se zabili! Granáte! To jsou idioti, bože! Nebo ten idiot, kdo to udělal, more, to je idiot. Ale dobrá gana jako, jenom je ten tlumič, tam hodí. Ha? Já si jenom tady... Já proč tohle? Hoši, já jsem říkal, že tam bude, já jsem čekal, že tam hodí granát, já to prostě čekal, já si říkám, oni tam hodí granát, jako idioti, že tam hodí. To je dobrý, no. Tak jako polovina MTF je teď mrtvý, takže máme na to jenom práce my tři, takže... Kromě kromě velitele. No, my jsme ta polovina, druhá. Jo, Newku, tak jo, ale já nemám MO5-ku už. Tak zapněm Newku, ne? Ona bude asi vypnutá. Tudy rovně. Není chaos. Proč by měl být chaos? Počkejte na mě, ne, chcípněte to. No, to jsem říkal. Jako budu s tím najednou, to je tak hezký. Možná tam bude za chvilku Larry. D-boy, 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 D-boy. Stahuj to, stahuj to, stahuj to, stahuj to, je tam D-boy, ne, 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 ne. Ty vole, ty vole, ty vole. Nebudu zavírat mu vše dveře, on zavřel s sebou. Hello, a naschledanou. Se. Máš ho fajfku? Ne. Všichni tam vtípli nahoře. No. Kromě mě. Teda jako. Kámo, on tak chcípne, on je tak mrtvý. On je tak mrtvý. Tam bude Larry. Já už nemusím poutat toho díle. Ok, já si zkusím mít... Ona se stejně zafukovala v tyhle nuka po asi tak 20 sekundách, nebo až na konci. Kámo, stop right there, Clemenus, kam. Ty vole, nesnáším ovečku. Nesnáším, nesnáším ovečku. Musí cheatovat, taky. Hacker. One, jo, umře ovečka. Je, yeah, ovečka nice. Umřela. Nice. Já jsem, že si to sbí, sbí. Co? Hey, to jsou... Hej, teď se můžeme spavnout.
se možná spavnem, polovina z nás se spavne, nebo já se nespavnu. No, já mám 8 lidí. Ale jako oni se nemůžou spavnout. Já to víš. No vidíš. Ovečko, ty si to zasloužíš doslova. Jako, já, mě to nepřekvapuje, že tě to nespavilo, Ovečko. Jsem mrtvá, ale... What the dog doing? Já fakt co dělá ten dugu jako. Oni se asi neuvědomí, že asi mají healer. Ne, oni vlastně nemají. Oni se to změnilo, oni už nemají healovací guny, oni už mají normální, to je 90. Což je dobrý. Kolik má ten, jo, on tam jen tak stojí, to je 1.06, to je zajímavé. Jak nevidí. Pozor, exploze. Mají granáty, ne? No nevyhraje. Jak už to zdává. Ale ty lidi, co mají tlumiče, oni mají pak méně to, méně damage. Hej, Larry se naklaguje, ne? Já, můj internet to je pravda. Moonwalk Larry, doslova Moonwalk Larry. No to se nedělám srandu. Stín. Tak simple, let's go. The fuck? No tak uvidíme. Tak good luck. Good luck. No a to je dobrý luck, ještě najít to, pitíčko nebo pitíčko nebo jako to máme hotovo. A nebo prostě nám jednou krát 9 na 4. A mám hotovo. To je zajímavé. Ne? Zajímavé. Okay. Teď půjdu doprava. Ale bude to doleva. Buď tady budou exity, ale exit je tam, takže buď tady bude exit. Ono mu taky 9.4, že jo, no. Attention, all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes. All biological substances must be removed. Vítejte. A naschledanou. Ahoj. Ahoj. Jdeme spolu. Tak, jdeme do Shagerunky a mám vyhráno. Nebo já možná prohraju, protože ty mě zabiješ, ale to je jedno. Dobrý, no, tak tím můžeš aspoň spoutat. Hej, máš tu pouta tady. Máš pouta, kam? Máš tady pouta, můžeš mě spoutat, místo mě zabije. Mě spoutej, ne? No, ještě jedno. No vidí. Kamo, ty jsi mě nespoutal. Ty jsi mě nespoutal.
Ty vole, nesnáším Dčka, já měl tu gunu. To je tak hrozný, vole, doprd. Se nemůžu zahrát hru, protože Dčko mě zabije, jej. Taková nuda, bože. Zábava, kámo. Zábava. Ty vole, trvá to 35 hodin. Ještě 2 minuty. Lumo, je, Drany umřel, jaká to vás sláva. Ty to zasloužíš doslova. Já říkám nashledanou. Aspoň zavrý za sebou. Neslyším ani slovo, kámo. Že já jsem vzal toho garda, tak jsem se musel zabít, nebo je on má to mě zabít. To mě nezajímá. Nemáš mě zabít, mě si mě nechá. Pak nuda. To je pak nuda, to pak ta hra není zábava, Drany. Máš někdo za kartu? Tak je CP. Mají to už víš? To jsou idioti. Běžte. Je tam doktor. Je tam doktor 035. Jsou... OK, já nezabijím, ale začne tak. Ale kde umře? Light containment zone overall decontamination in T-minus 10 minutes. Zajímavé, vlastně. Teď je otázka, chaosáci nebo MTF-ko? Podle mě chaosáci. Za mě... Už asi umře další Dčko. Protože oběti. Protože... Důvody. Teď se spavne to MTF-ko, chudák Dčko. Ach jo. Ne. Tak nic no, tak ho musíme resky no. Oni zabijou toho zveřínka, protože tam je podřece se spavne chaos. Počkej. Se chceš přejet, jo? Free loot, kámo. Hello. Že se nik... Ano. Zajímavé. Škoda, že to není granátomet. Zapni to. Ne. Já to nesebral tu kartu. Ne. Zapni to. Dobrý. Ještě nemůžeš vypnout. Joink, for fun. Oslepeno. Ej, oslepil more. A nic se myslí, že tam kdo je. Kvěre ty bože, tak to bylo funny jako prasa, ale to jsem se pochopil. Poprvé, tyhle. Ok, půjdem nahoru, zabijem něco, anebo chcítnem, otázka. Okay, to otevřeme gate. Dělej. Ne, běžte pryč. A mě nezabíjej. Nechoď tam, je tam doktor a pes.
ty už si chcípl. Bože, nechoď tam, ne, nechoď tam, je tam Dogo a doktor. Oh, yes. Pozor, nikdo zavolal výtah. Nikdo zavolal tý výtah. Hej. What the dog doing? Bože. Funny. Funny. To zavolal ty, ne, ten výtah. Tam je mrtvola, která je mrtvá. To byl špatný joke, jako vždy, já nemůžu mluvit joky. Jdeme umřít. Pojď, jdeme umřít. Tak jdeme dolů. Tak jdeme dolů, jdeme dolů. Jdeme dolů, chaosák tady. Nikdo tam není, jo. Jdeš se mnou? OK. Všichni odešli, super. Jsme tady jen dva, mhm. Co tam chodilo, a mně se to nelíbí. Mně se to nelíbí. Nice. Ještě, že jsem to našel, fakt super. Zekres. Super, tak to by bylo pro... To asi je všechno, no, pro dnešní video. No, to nebudu natahovat už jak 30 minut. Protože to pak budu uploadovat 3 hodiny a to se mi nechce, že? No, mě to trvá hodinu, no, jednu hodinu a půl. Já needituju ty videa. Čemu editovat? Čemu dělat intro? To zabírá hrozně moc času, pár sekund, ano. Hrozně moc času to zabírá. Ano, hrozně moc času. No, to bude všechno pro dnešní video, no. To bude všechno, no. Tak doufám, že si to užijete, no. Můžete dát subscribe, když třeba, nebo like, nebo jestli chcete, no. Mě to je uprdat, jestli si... Jestli koukáte na to ručně, nevím.